Nad soutokem řeky Sávy s Dunajem leží hlavní město Socialistické federativní republiky Jugoslávie a současně Srbské socialistické republiky, staroslavný Bělehrad. Jeho tisíciletá historie vrcholí v současnosti. Moderní stále rostoucí výstavné velkoměsto s 1 200 000 obyvatelů je symbolem výstavby socialismu v Jugoslávii. Na pozvání prezidenta Socialistické federativní republiky Jugoslávie a předsedy Svazu komunistů Jugoslávie soudruha Josipa Broz Tita přicestoval do této bratrské země na oficiální přátelskou návštěvu generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa soudruh Gustáv Husák v doprovodu soudruhů Vasila Bilaka, Václava Hůly, Václava Hájka, Pavla Auersperga, Mikuláše Beňa a Jaroslava Hesse. Na bělehradském letišti přivítal Gustáva Husáka a ostatní naše soudruhy tajemník výkonného běra předsednictva Svazu komunistů Jugoslávie Stane Dolanc a další jugoslávští představitelé. Doprovodu soudruha Dolance vykonal Gustáv Husák přehlídku čestné gardové jednotky Jugoslávské lidové armády. Po přivítání členy diplomatického sboru spřátelených zemí a přítomnými obyvateli hlavního města odjel soudruh Husák s doprovodem do své bělehradské rezidence Dvor. Ve dvoru soudruha Husáka uvítal jeho hostitel, soudruh Tito. Oficiální setkání představitelů obou komunistických stran bylo srdečné. Předpolednem vedla cesta Gustáva Husáka a dalších soudruhů k památníku neznámého hrdiny na hoře Avala, poblíž Bělehradu. Položením věnce rudých karafiátů uctil památku synů a dcer jugoslávských národů padlých v boji za svobodu a nezávislost. Další zastávka byla v Novobělehradském parku přátelství, který byl založen při příležitosti první konference neangažovaných zemí v roce 1961. Od té doby každý významný zahraniční host, který přijede poprvé do Bělehradu, tady zasadí strom jako symbol míru a přátelství mezi národy. Odpoledne přijal soudruh Husák delegaci Bělehradu v čele s předsedou městské skupštiny Branko Pešičem, který mu předal zlatou plaketu města. Ještě týžden byly zahájeny oficiální rozhovory mezi prezidentem Josipem Broz Titem a jeho hostem soudruhem Gustávem Husákem. I další jednání probíhala v soudružském ovzduší. Společné komuniké potvrdilo také odhodlanost obou stran i nadále usilovat o zajištění trvalého míru v Evropě. Zdůraznilo i další posílení přátelských vztahů Československa a Jugoslávie a obou komunistických stran. Druhý den svého pobytu v Jugoslávii věnoval Gustáv Husák a soudruzi, kteří ho doprovázeli, návštěvě Socialistické republiky Makedonie a jejímu hlavnímu městu Skopje.
400-tisícová makedonská metropole je dnes jedním z nejkrásnějších a nejmodernějších měst Jugoslávie. Nové stavby a sídliště jsou konstruovány tak, aby dokázaly odolat i silnému zemětřesení. Vždyť Skopje byla před 10 lety postižena katastrofálním zemětřesením, které ji proměnilo v trosky a sutiny. Více než 1000 lidí přišlo tehdy o život a další 1000 obyvatel byli zraněni a ztratili veškerý svůj majetek. Nešťastnému městu přispěchala na pomoc lidská solidarita. V ní čestné místo zaujala i naše republika. 73 pokojových montovaných domků v dnešní Pražské ulici bylo tehdy postaveno v rámci československé pomoci. Stejně jako 8letá základní škola Jana Amose Komenského a oddělení městské nemocnice pro dětské a ženské choroby. Za pouhých 10 let od strašné tragédie vyrostla nová, krásnější Skopje, chlouba a pýcha jugoslávského lidu. Počet jejich obyvatel se zdvojnásobil, kapacita průmyslové výroby se ztrojnásobila. Součástí naší návštěvy v Makedonii byla prohlídka chemického kombinátu Ochis, který sdružuje 17 závodů 5 různých oblastí. Odtud dovážíme zejména syntetická vlákna malon a plastické hmoty. Na mítinku s pracujícími závodu soudruh Husák zdůraznil prospěšnost současné spolupráce obou zemí v oblasti politické, hospodářské, vědecko-technické, kulturní, školské i v dalších oborech. Poukázal také na možnost perspektivního vývoje československo-jugoslávské součinnosti v nových, vyšších formách. Na cestě do malebného starobylého města Ohridu, které leží na břehu stejnojmenného jezera na jihu Makedonské republiky, se soudruh Husák zastavil také v tabákovém kombinátu v Prilepu, který slaví 100. výročí svého založení. Třetí den pobytu navštívila naše delegace zemědělský kombinát Beograd, který zahrnuje všechny oblasti zemědělské, ale také zpracovatelské výroby, včetně vlastní prodejní sítě. Jen v rostlinné a živočišné výrobě pracuje 5200 zaměstnanců. Na farmách je chováno 47 tisíc kusů skotu, z toho téměř 20 tisíc dojnic. Naši delegaci zaujala také mechanizovaná sklizeň cukrovky. Při intenzivním hnojení získávají tady 600 až 800 centů řepy z hektaru. Celkem zaměstnává zemědělský kombinát Beograd téměř 18 000 pracovníků a obhospodařuje více než 51 000 hektarů orné půdy. Mezi 130 největšími jugoslávskými průmyslovými, těžebními a stavebními podniky zaujímá tento zemědělský kombinát 13. místo. Spolupracuje také s některými československými podniky, výzkumnými ústavy a Vysokou školou zemědělskou v Praze. Hlavní město krásné země jugoslávských přátel, Bělehrad, se rozloučilo s našimi soudruhy. Jejich cesta, i když krátká, prohloubila poznání, jak rychle se socialistická Jugoslávie rozvíjí, hlavně zásluhou politické práce Svazu komunistů Jugoslávie. Bělehradské letiště v předvečer 4. dne návštěvy. Nastala chvíle rozloučení s jugoslávskými hostiteli. Návštěva soudruha Husáka i jeho spolupracovníků byla velkým příspěvkem k dalšímu rozvoji vztahů mezi oběma našimi zeměmi, řekl Josip Broz Tito československým novinářům po závěrečném jednání obou delegací. Ukázala, že naše národy mají hodně společného a že je třeba, aby své vzájemné vztahy i nadále společně rozvíjely.